odhoďte zbraně, nebo zničíme celou vaši armádu. Výborně, hraběnko. Najděte zásoby jejich ropy a zajistěte výrobu kerosinu. A to hned. Tempo! Raz! Dva! Chlapi, musíme postupovat tak, jak se to odehrálo v dějinách, abychom nezpůsobili v budoucnosti nějaký malér. Nechci měnit dějiny lidstva. Musíme hlavně najít tu cívku a vrátit se do přítomnosti. Do budoucnosti. No, do naší doby. To je právě ono. Nebudeme-li opatrní, nemusí pro nás naše doba existovat. Hraběnko, najděte Joey a zdržte je, dokud se nezmobilizujeme. Chvíli to potrvá, doktore Mindbendere. Bez přístrojů se můžeme jít klouzat. Počkat! Máme z pekla štěstí. Právě jsme je objevili. Kobra! Harpeia! Harpeia! Myslíš, že to jsou harpie? Napůl ženy, napůl ptáci. No, naštěstí je to jen letka kobry. A mušku mají jako ponocní. Rychle, veslujte ke břehu. Raz, dva, raz, dva. Yo, Joe! Ho, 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 ho. A teď je dostaneme. Zpět na základnu! Vrátíme se sem později! Nevidím seržanta Slotra. Prohlídneme to tu. A zbytečná snaha. To by nepřežil nikdo. Ani náš seržant Slotr ne. Mně se zdá, že přichází uvítací delegace. Znám ho z dějepisu. Augiáš, jste král Augiáš. Jsi statečný bojovník, nechci s tebou vstoupit v boj. To jsem rád, zaveďte mě k mým přátelům. Uzavřu s tebou sázku, když vyplníš můj úkol. Ukážu ti, kde jsou tvoji přátelé, které hledáš. Musíš vyčistit můj chlév za jediný den. Neuděláš-li to, staneš se mým otrokem na 8 let. To je legenda o Heraklovi, jak jsem se ji učil v dějepisu. Dobrá, Augiáši, ukažte mi ty stáje. Nepřerušuj spojení, Lady J. Blížíme se k tvému rajskému ostrovu. Ale už nemám moc energie, konec. Jen vydrž, už jsme ti na blízku. A? Tam je doktor Mindbender. Zaměřil náš signál. Před námi je úžina a záliv. Schováme v něm tomahawk a prozkoumáme to tu pěšky. Tam dole v zátoce. To je základna kobry. Mindbender vyzkoumal, jak získat z ropy kerosin a energii. Dokonce nabíjejí lasery a nám energie dochází. Můj profesor dějepisu mi neřekl, že tenhle ostrov používá kobra jako základnu. To nic. Našli jsme Lady J a tu cívku dřív než kobra. Tak jdem! Lady J, vydrž. Hemží se to tu kolem dokola kobrami. Ozveme se po setmění. Konec. Prima liftikite, mám pro vás fantastický zlatý poklad. Thank you.
Mám to uklidit za den, že? Řekněte otrokům, ať vyvedou vaše stáda. Ale chlévy jsou přece támhle. Jenže řeka je podle mýho támhle. Ty nejsi pravý Herakles. Ale smlouva je smlouva. Zaveďte mě k mým kamarádům. Oh, viděl jsem nějaké podivné stvůry létat kolem ostrova Lemnos. Tvoji přátelé jsou tam. Jdeme. Jdeme. Musíme Heraklovi pomoci pátrání. Hej, nech toho! Tak vítáš svoje přátele? Ach, promiň, dívka musí být obzvlášť opatrná. Ti Joeové jsou opravdu hloupí. Zářez té zlaté cívky je vidět na míle daleko. Hraběnko, veď svoje vojáky do útoku! Dobrá! Mému laseru dochází energie. Mému taky. Dostaneme se ven jinou cestou, pojďte za mnou. Za mnou, Aktomaholku. Ještě nemají dost? Dobré, útokem! Teď jsem opravdu na dně. Jsem na tom stejně, k čertu. Vypadá to blbě, že jo? Řekla bych, že jsme v brindě. Jo, jo! Jo, jo! Hoši na ně! Jo, jo! Co je, Slote? Jel jsem tě za mrtvého. A zatím je tu před vámi Herakles. Mám nápad, ale potřebuju nabitý laser. Hej, jestli chceš, půjčím ti svůj. Díky za půjčení. Jestli se nemýlím, tak tohle znovu zaktivizuje tu cívku. Asklepie. Dokázali jsme to a jsme zase doma. Zpět na ostrov Kobra. Rychle. Dostupte! Postupte! Počkat! Počkejte na mě! Tam. To jsme už viděli předtím, ne? Berou si zpět zlatou cívku. Při výzkumu primitivních civilizací musíš být opatrnější. Kdo to mluví? Myslím, že slyšíme telepatický rozhovor mimozemšťanů. Příště se může stát, že cívku se superpohonem nezískáš zpět tak snadno. Tyto bytosti si nás zapamatují na celý život. Stali jsme se součástí jejich historie. A my jsme součástí historie vaší, kluci. Právě tak, jako jsme částí starořeckých dějin. Ráda bych věděla, co si o nás ve starém Řecku povídají právě teď. Tedy třeba právě teď se stalo, že... Ale to je snadné, přečti si kteroukoliv učebnici historie.
České znění připravili Jiří Tomek, Jaroslav Kuneš, Zdeněk Junák, Jiří Broš, Zdeněk Bureš, Tomáš Herford, Zuzana Slavíková, Lubomíra Sonková, Hana Husníková, Eva Kašparová, Růžena Sipinová, Hana Husníková mladší, Aťa Bělský, Jindřich Stožický, Rostislav Lancman a další. České znění vyrobila firma Davaj, Studio Brno, Dubbing.